Zdraví tě Marku s dalším dílem Markus Time. Máme zimu v plném proudu a s tím se blíží i zimní olympijské hry v Soči. A já už mám tady tu možnost uvítat odborníka na olympijské hry a velkého olympijského nadšence Martina Tušla. Ahoj, Martine. Čau, Markusi. Já bych se tě chtěl zeptat, ty jsi dělal dobrovolníka v Českém olympijském domě na letních olympijských hrách v Londýně. Co by si takhle po dvou letech ještě vypíchnul jako nějaký velký zážitek, co ti zůstal v paměti? Nejkrásnější zážitek prostě bylo fandit 5000 lidech před obrazovkama našim sportovcům a pak ti sportovci přišli do olympijského domu, mohli jsme se s nima bavit. Ukázali nám medaile, bylo to prostě jedna velká party a oslava. Já jsem slyšel, Martine, že nás čeká tady v Praze na Letný nějaký olympijský stadion nebo olympijský park, co to vůbec znamená, co bys nám o tom ještě víc řekl? Je to tak, takže staví se na Letný olympijský park, bude to fungovat jako veliká fanzóna na hokej, na velkoplošní obrazovky, ale je tam i funkce, aby si lidi šli zasportovat, takže můžete si přijít na brusle, bude tam běžecký okruh na běžky, bude tam malá curlingová dráha, budete si moct vyzkoušet, jak střílí biatlonisti, umělá střelnice, bude tam snowpark s překážkama na snowboard, prostě opravdu malý olympijský hry tady v Praze na Letní, tak určitě přijďte, vstupný bude minimální, bude to skvělý. A ty tam samozřejmě nebudeš chybět, že jo? Přesně tak, druhý týden tam budu jako dobrovolník stav, uvidíte mě tam. Wow, no tak to je nářez, prosím tě, zapomněli jsme jednu podstatnou věc a to je, kdy vlastně začínají zimní olympijské hry v Soči. Hry v Soči jsou 22. v pořadí a začínají 7. února v pátek, 20 hodin 14 minut místního času, takže tady v Čechách zapněte si slavnostní ceremoniál v 18.14. A z českých vlastně nadějí, jaký jsou ty největší, popřípadě kolik sportovců za nás za Českou republiku do Soči jede? Tak zatím je kvalifikovaných 83 sportovců, očekáváme číslo kolem té 90, asi trochu méně, což je méně než na minulý olympiádě ve Vancouveru, ale i tak je to skvělý a jsme všichni hokejový národ, takže fandíme hokejistům, máme biatlonový naděje, Lukáši Baverovi musíme držet palce a samozřejmě naše střela Martina Sáblíková, závod na 3 a 5 kilometrů, to je naše želízko. Jo, tak to se budu těšit, když už jsme u těch hokejistů, jak jsi říkal, já jsem viděl nějakou skvělou parodii s Hitlerem, jak nedá i Hadamčíkovi, co vybral za mančaft, jaký ty máš na to osobně názor a myslíš si, že je to oprávněný takovýhle nadávky na Hadamčíka? Já si myslím, že je to trochu přehnaný, každý trenér si prostě volí svůj mančaft, máme spoustu skvělých hráčů, co hrajou v NHL a prostě na nikoho ho nevyzbylo. Máme tam Jardu, to je prostě to srdce, je tam Eliáš, máme dobrý brankáře, trochu bych polemizoval s nominací obránce Barinky z Vítkovic, protože přeci jenom máme mnohem lepších obránců, co hrajou v NHL, Hejda nebo Petr Čáslava, co hraje v Rusku, který objíždí všechny podniky Euro Hockey Tour, tak tam bych trochu polemizoval. Co se týká útočníků, myslím, že jsme hodně silní, když máme nejstarší tým na olympiádě. Možná mohl je Jirka Hudler z Calgary Flames, který tam má nejlepší výsledky, vede kanadský bodování, ale hold, je to prostě na trenérovi, já myslím, že teď si netřeba stěžovat, musíme fandit a případně po olympiádě budeme skládat účty. Takže podle tebe to nějaký to želízko, minimálně to bronzový, určitě přinese? Tak víš co, je to strašně vyrovnaný sport, je hodně o štěstí, uvidíme, věřím, že jo. Co takhle nějaký světový naděje, můžeme se těšit na něco podobného, jako bylo na letní olympijský hra Phelps a Usain Bolt, nějaká prostě super hvězda? Je tam velká nizozemská rychlobruslařka Irene Wüstová, která může získat medaily ve všech disciplínách plus v závodě týmů. Dále v biatlonu Emil Hegle Svensen, norský biatlonista, který se bude chtít vyrovnat Ole Einarovi Bjørndalenovi, který vyhrál Salt Lake City všechny závody. Wow, tak to je nabitý velkýma nadějema. A když se vlastně můžeme těšit na ty naše naděje, jaký dny se máme dívat, jaký dny Češi mají fandit? Takže nejdřív hokej začínáš trochu později, první zápas hrajeme se Švédama 12. večer, další zápas s Lotyšema 14. už ráno v 10 našeho času, 15. poslední zápas ve skupině se Švýcarama. Pak případně 18. je osmifinále, 19. čtvrtfinále, to už jsou vyřazovací boje playoff, 21. semifinále a případně poslední den her 23. jako v Naganu, jestli bude štěstí finále. Kromě toho hokeje máme biatlonový želízka, tam je ten program hodně nabitý, ze začátku her je vlastně každý den individuální závod, takže hlavně Gabča Soukalová, Ondra Moravec. 19. je pak smíšená štafeta, kde naši vyhráli první závod v sezóně světového poháru. Pak máme želízka ve snowboardingu, holky Ester Ledecká, Šárka Končochová.
nebo Eva Samková. Tyhle disciplíny jsou spíš ke konci her. Ty, tak to vypadá, že já bych si rychle koupil nějaký barel s pivem a velkou LCD obrazovku a začal opravdu fandit, protože je to nabitý programem. Martine, co bys si sdělil ještě fanouškům jako takový poslední poselství od olympijského nadšence? Tak je to, já myslím, skvělý podnik a vždycky, když je nějaký velký úspěch ve sportu, nás to jako národ semkne, tak myslím, že to je prostě úplně superová věc a hokej je náš národní sport a jaký jiný podnik než olympiáda, která je za 4 roky, kde jinde bychom měli fandit a držet palce. Přesně tak, tak to je správný slovo Čecha. Mějte se krásně, diváci, vyplňte velký dotazník v odkazu pod tímto videem, na co vy se budete těšit na zimních olympijských hrách v Soči a další otázky uvidíte, zajímavé statistiky, jak odpovídali ostatní. A Martine, potkáme se na Letní a měj se krásně, čau!